Karní bar. Sobota, 22. března. 20. hodina, kulturní dům Lomnice. Zatančí skupina Beat Generation. Hrát vám bude skupina Sympatiáci. VIP hosty skupina Lunety. A moderace Dance Mission. Tady Alois Lunetik, zdravím vás, chtěl bych vás pozvat na náš koncert 22. března do Lomnice u Sokolova na Maškarní bál. Maškary, tam se výborně hodíme, těšíme se, bude mejdan. Peace! Hej ho, a my jsme tady! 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 A rytmus je lev, každý má, tak tleskni do beatu rukama. Hej ho, divi dap dap dap, hej ho! A rytmus těle každý má, tak tleskni do beatu rukama. Hej ho, divi dap dap dap, hej ho, tak tleskni. Lomnice, 22. března.